s manželkou jsme 12 let studujeme Akademii sociálního umění Tabor, kde jsme si vyzkoušeli waldorfskou pedagogiku na vlastní kůži. A samozřejmě nám rostly děti. Jak nám rostly děti, tak jsme věděli, že je chceme dát na waldorfskou školu. No a protože ve Zlíně žádná nebyla, tak jsme se s manželkou rozhodli, že jednu takovou ve Zlíně založíme. A udělali jsme ve Zlíně workshop. No a na tom workshopu se sešlo parádní společenství lidí, kteří projevili zájem v tom pokračovat a založit waldorfskou školu. A tady u toho stolu, u nás doma, jsme sepsali zakládací listinu, že budeme zakládat waldorfskou školu. Tak já mám velkou radost, že jsme právě ve Zlíně, v centru Zlína, kdy při podpisu smlouvy jsme se dozvěděli, že v té budově byl Jan Antonín Baťa s Čiperou a snažíme se, naším takovým velkým přáním je, tak jak Jan Antonín Baťa s Čiperou rozváželi vlastně tu filozofii a města Baťa do jiných států, tak aby my jsme takhle vychovávali ty děti, které potom budou dál působit u nás. No a, nebo ve světě. No a to naše místo tak je ještě unikátní v tom, že to máme přes 2000 metrů čtverečných v centru Zlína, kde máme dostatek parkovacích míst a hlavně zeleně, spoustu zeleně pro děti, kterou využíváme v družině i pro různé slavnosti. Protože se dívá na dítě jako na celistvou bytost. Protože se dívá nejenom na jeho hlavu a na to, co umí, na jeho intelekt, ale vnímá i jeho potřeby citové a to, že potřebuje sytit svůj cit a stejně tak potřebuje ale i pracovat, aby věděl, na co má ruce. Potřebuje posilovat vůli, což v dnešní době je o to víc důležitější, že všechno je takzvaně na jeden klik. Tak jak je medicína celostní a jsou lékaři celostní, tak můžou být i pedagogové celostní, to znamená, že koukají na celou tu bytost, na celou osobnost. A mně se ještě líbí, že se učí prožitkem a v souvislostech. V souvislostech určitě, to je jako kdyby v té intelektuální rovině, ale ten prožitek je jako velmi důležitý. Prostě na co si šáhnete, co uděláte rukama, co si prožijete citem, tak to nezapomenete. To se ve vás otiskne. Protože si to pamatujete si to jinýma smyslama, než jenom v paměti. Pro nás je vlastně nejdůležitější ho poznat a umožnit mu to, aby on poznal sám sebe. A to je vlastně klíč. Aby to dítě si uvědomilo, kde má silné stránky a aby se zorientovalo v tom, co mu třeba nejde. A motivovalo k tomu, aby to, co mu nejde, tak aby se v tom zlepšovalo. A zároveň ho utvrzovat v tom, co mu jde, tak v tom ho dál podporovat. A teď to je jenom jedna výseč. Druhá věc je, že je tam nějaký kolektiv, nějaký společenství v té třídě. A ty dary, které on má, tak může přenášet dál do toho kolektivu. Tvoří se tam vztahy, úzký vztahy, kde ty děti se společně s učitelem opravdu důvěrně znají, jsou tam bezpečné hranice a zároveň láskyplný prostředí. A ten učitel vytváří takový prostředí pro to, aby každý to jednotlivý dítě pracovalo s těma slabýma stránkama a vlastně stávalo se lepším člověkem. O to nám jde. Já důvěřuju především těm pedagogům. Všichni ti pedagogové, kteří se starají o mé děti, takže o ně pečují s veškerou láskou a že jim opravdu na nich záleží. Na celé té třídě. A pro ně není dítě jenom číslo ve třídním výkazu, kterému přiřazují nějaké známky. Pro ně je to člověk, který k nim nepřišel náhodou, kterému ale velmi děti důvěřují, že je naučí to nejlepší ze sebe. A tak to k tomu i učitel musí přistupovat, že je velmi zodpovědný za to, co říká a co učí. U nás takový pedagog je psycholog, herec, i v podstatě kněz, učitel a lékař. A do toho procesu začlenujeme i rodiče. A taky říkám, že vlastně ta naše škola není škola jenom pro ty děti, ale i pro ty učitelé, i pro rodiče. A to je klíč,
Že ten učitel, pokud si myslí, že už všechno ví a že už předává jenom to, co on jako nabyl a vlastně není na té cestě poznání s těma dětma, tak vždycky narazí. Většinou narazí. A důležité je, aby vnímal, že vlastně on neučí jenom ty děti, ale že ty děti učí ještě jeho. A já můžu teďka mluvit třeba za svoji pedagogickou zkušenost, protože teďka chodím do 5. třídy a učím i 5. třídu. A je to tak, že mě to dalo obrovskou sílu. Protože je to o tom, jak člověk jde do té třídy, s jakou pokorou, s jakou láskou, zároveň teda drží pevně ty hranice. A co chce těm dětem předat. Pokud tam jde s tím, že jim chce něco předat a zároveň je otevřený, že může něco naučit, tak je to oboustranný proces. Já třeba, když mám nějakou situaci, kterou v té třídě, kterou nezvládnu, tak já to přenesu do kolegy a nadhodím ho tam a mám ještě úhel pohledu ostatních kolegů, jak s tím dál můžeme pracovat. Je to opravdu velká podpora těch ostatních kolegů. A vidím úhel ostatních, jak k tomu můžou jinak přistoupit, jak se třeba ten daný kolektiv chová i s jiným učitelem v jiném prostředí. Takže jsme propojeni. A to je taky to důležité, co nás drží. A učitel a ten postoj, to je vlastně klíč celé waldorfské pedagogiky.